Tak Martine, ještě vzpomínky živý jsou na Memoriál Jana Hlinky? Tak určitě, ale už na tím nějak nemyslím, určitě jsme za ten úspěch, co jsme udělali, rádi, ale teď máme povinnosti v klubech a musíme pokračovat tady a pak to potvrdit na nějakých dalších reprezentačních srazech. Povinnosti v klubech, takže čeká vás i krom tradičního každoročního focení a nějaká autogramiáda, myslím, že představení dresu 3. září ve Starobrnu, tak já se třeba těším, že jak bereš tady tyhle ty věci, protože pro to vlastně nějaká zase změna, že jo, životní. Tak určitě, je to krásný, je to vlastně první sezona, co něco takového máme a určitě si to my mladí hlavně hodně užíváme a jak říkám, je to super. Když se podíváme ještě tím především zápasem v Českých Budějovicích, tak jaký byl a co rozhodlo o výsledku? Tak my jsme tam měli trošku problémy s časem, přijeli jsme asi 20 minut před rozbruslením a rovnou jsme šli na led a po té 3hodinové cestě jsme, i když se na to nemůžeme mlouvat, tak jsme byli možná trošku zabrzdění a oni nás přehrávali a prostě přebrusli nás a nebyl tam moc dobrý led, oni na to byli zvyklí a hráli výborný hokej, hráli výborně z obrany a my jsme se přesto nemohli dostat. A zase jsme měli hodně vloučeních a to musíme zlepšit. Čekal jsem odvetu proti Hradci, tak jaký to může být zápas, nebo vlastně něco podobného jak u nich třeba? Tak s nima to byl výborný zápas, bohužel jsme prohráli, ale s nima to má výborný tempo. Je to vlastně tým, který si myslím, že bude hrát v první půlce tabulce a mají tam výborní hráče a určitě je to výborná příprava. Takže ještě mi napadá, hraješ s Martinem Hratem a s Markem Kapilem, tak to je vysoká škola. Tak to je neskutečný s takovými hráčem a beru si od nich všechno co můžu a budu se snažit se jim vyrovnat a pomáhat jim.